Ahoj, vítám vás u dnešního cvičení. Dnešní sestava bude yoga pro pevné tělo. Dnes začneme cvičit v pohodlném sedu, ať už je to sed v lotusu nebo na kolenou. Spojte palce a ukazováčky v Gyan mudře, zavřete oči a začněte se soustředit na váš dech. Dnešní video jsem nazvala yoga pro pevné tělo, protože dnešní sestava bude velice rychlá, svižná, dynamická. Při pravidelném cvičení je ideální pro zpevnění celého těla. Až budete připraveni, spojte dlaně u srdce a začněte myslet na nějaký záměr pro vaši dnešní praxi. Může to být cokoliv. Může to být něco ve vašem osobním životě, něco, na čem pracujete, něco, čeho chcete dosáhnout. Teď vizualizujte sami sebe, jak vykonáváte tento záměr. A věnujte vaši dnešní praxi tomu, abyste tohoto záměru dosáhli. Poté každý ve svém vlastním tempu pomalu otevřete oči, ruce dejte na stranu a začneme s pomalými kroužky, abychom rozhýbali krční páteř. Zastavíme se uprostřed, s nádechem zvedneme pravou ruku ke stropu, s výdechem zkusíme přiblížit naše pravé ucho k pravému rameni. Uvolněte svá ramena a pokud je toto pro vás lehké, tak klidně s prsty u levé ruky popojděte trochu dál od těla. Nádech a s výdechem brada k hrudníku. S nádechem opět natáhneme pravou ruku ke stropu, pokrčíme naši levou ruku, položíme ji na zem vedle nás a s výdechem protáhneme stranu našeho těla. Ujistěte se, že obě sedací kosti jsou stále na zemi. S nádechem se zvedněte zpět do sedu, s výdechem se otočte diagonálně k levému koleni a pojďte dolů. S nádechem si začněte velice pomalu, obratel po obratli, vracet zpátky do sedu. Druhá strana. S nádechem zvedněte levou ruku nahoru ke stropu, s výdechem zkuste přiblížit levé ucho k levému rameni. Znovu uvolněte ramena. Pokud je toto pro vás lehké, opět můžete přejít prsty u pravé ruky trochu dál od těla. Nádech. A s výdechem brada k hrudníku. S nádechem opět zvedněte levou ruku ke stropu, pokrčte pravou ruku, položte ji vedle vás a s výdechem protáhněte stranu vašeho těla. S nádechem se zvedněte zpět do sedu, s výdechem se otočte diagonálně k pravému kolenu a s vědomím, že obě sedací kosti jsou stále na zemi, pojďte zkusit jít trochu níž. Až budete připraveni, přejděte rukama do prostřed vaší madračky, uvolněte svá ramena a s každým výdechem zkuste jít třeba jenom o milimetr dál. S dalším nádechem se začněte vracet velmi pomalu, obratel po obratli, zpátky do sedu. První twist. Levou ruku položte na vaše pravé koleno, pravou ruku za záda. S nádechem prodlužte vaši páteř a s výdechem se otočte se svým pravým ramenem. Druhá strana. Pravou ruku položte na své levé koleno, levou ruku za záda. S nádechem prodlužte vaši páteř a až s výdechem se točte za svým levým ramenem. Přejdeme do kočky, srovnáme kolena pod kyčle a dlaně pod ramena. S nádechem jdeme do prohnutí, podívejte se na strop. A s výdechem vyhrubíme záda do kočky. Znovu nádech nahoru. A výdech, podívejte se na pupík, vyhrbte svá záda. Nádech nahoru.
Výdech dolů. Nádech nahoru. A výdech, vyhrbte svá záda. Sejdeme se uprostřed. S nádechem zvedneme levou ruku ze země a také pravou nohu. Je to balanční cvičení, tak koukejte na jeden bod a bude to snazší. Nádech. A s výdechem zkuste přiblížit váš levý loket k pravému koleni. Vyhrbte se jako klubíčko. Nádech nahoru. A výdech levý loket k pravému koleni. Nádech nahoru. Výdech levý loket k pravému koleni. Nádech nahoru. A výdech dolů. Nádech nahoru. A výdech dolů. Zastavíme se uprostřed, zvedneme pravou ruku ze země, také levou nohu a držíme v našem balančním cvičení. Nádech a výdech, pravý loket k levému koleni, vyhrbte se jako klubíčko. Nádech nahoru a výdech dolů. Nádech nahoru, výdech dolů. Nádech nahoru, výdech dolů. Nádech nahoru. A výdech dolů. Ještě jednou nádech nahoru. A výdech dolů. Pojďte rovnou do pozice prkna. A ujistěte se, že zadek nemáte vystrčený nahoru a že se také neprohýbáte v zádech. Buďte zpevněný a držte jednu dlouhou linii. Teď zkuste zvednout levou ruku a pravou nohu ze země. Opět pomůže, když se budete koukat na jeden bod před vámi. Druhá strana. Zkuste zvednout pravou ruku a levou nohu. A pomalu začněte zvedat pánev ke stropu. Ocitnete se v psovi hlavou dolů. Náš první pes dnešní praxe. Tak klidně ho vemte na procházku, pokrčte jednu nohu, pokrčte druhou nohu. S dalším nádechem se podívejte na své dlaně, pomalu, krůček po krůčku, přejděte nohama do utanásany, hlubokého předklonu. Chytněte si opačné lokty, mějte mírně pokrčená kolena a jen se tak vyste ze strany na stranu. Uvolněte svoji hlavu, zakývejte hlavou ano, ano, jsem skvělý, skvělá. Zakývejte hlavou ne, ne, dneska na sebe nebudu zlý nebo zlá. Pravou dlaň položte na matračku, pokrčte pravé koleno a levou ruku vytáhněte ke stropu. Pokud je to možné, podívejte se nahoru na svou levou dlaň. Pomalu položte levou dlaň zpět na madračku, pokrčte levé koleno a pravou ruku vytáhněte ke stropu. A pomalu pravou dlaň položte na madračku a pomalu obratel po obratli začněte vracet do stoje. Surya Namaskar A. Modifikovaná verze. S nádechem zvedněte ruce nad hlavu, dlaně směřují nahoru. S výdechem pojďte dolů, hluboký předklon utanásana. S nádechem poloviční předklon. S výdechem levá noha jde dozadu, levé koleno na zem. Ruce nahoru, anjasana. Nízký výpad. Ujistěte se, že pravé koleno máte přímo nad pravým kotníkem. Položte dlaně na zem, pravá noha vkročí dozadu, skrz prkno. Výdech Chaturanga Dandasana. Nádech pes hlavou nahoru a výdech pes hlavou dolů. Levá noha vkročí dopředu, pravé koleno na zem, nádech ruce nahoru a Anjasana, nízký výpad. Pomalu položte dlaně na zem, pravá noha vkročí dopředu, výdech utanásana, hluboký předklon. Nádech ruce nahoru, dlaně směřují nahoru.
A výdech rovnou zase dolů, hluboký předklon, dlaně vtlačíme do madračky. Nádech poloviční předklon, výdech pravá noha jde dozadu, pravé koleno na zem. Ruce do takového svícnu nebo kaktusu a výdech mírný záklon. Pomalu položte dlaně na zem, levá noha vkročí dozadu do prkna, s výdechem Chaturanga Dandasana. Nádech pes hlavou nahoru a výdech pes hlavou dolů. Pravá noha vkročí dopředu, levé koleno na zem. Nádech, ruce do takového svícnu nebo kaktusu a výdech, mírný záklon. Pomalu položte dlaně na zem, levá noha vkročí dopředu, Uttanasana, hluboký předklon. Nádech ruce nahoru, dlaně směří nahoru. A výdech naposledy pojďte dolů, Uttanasana, hluboký předklon. Nádech poloviční předklon. Výdech levá noha jde dozadu, levé koleno na zem. Spojte dlaně s propletenými prsty za zády a s výdechem pomalu jděte po levé noze dolů, jako kdybyste se chtěli dotknout levého kolene. Pomalu povolte, položte dlaně na zem, pravá noha vkročí dozadu skrz prkno, výdech Chaturanga Dandasana, nádech pes hlavou nahoru a výdech pes hlavou dolů. Levá noha vkročí dopředu, pravé koleno na zem, opět spojte dlaně za zády a s výdechem jděte po pravé noze, jako kdybyste si chtěli dotknout pravého kolene. Pomalu povolte, položte dlaně na zem, levá noha vkročí dozadu skrz prkno, výdech Chaturanga Dandasana, nádech pes hlavou nahoru a výdech pes hlavou dolů. Pomalu, krůček po krůčku, přejděte nohama dopředu, do hlubokého předklonu. Surya Namaskar B, nádech ruce nahoru, pokrčte kolena, sedněte si do židle. Utkatasana. Výdech Uttanasana, hluboký předklon. Nádech poloviční předklon. Výdech skokem nebo krokem. Chaturanga Dandasana. Nádech pes hlavou nahoru. A výdech pes hlavou dolů. Pravá noha vkročí dopředu do bojovníka číslo 1. Ujistěte se, že boky jsou rovnoběžně s přední hranou podložky. Také, že palec předního i zadního chodidla míří dopředu. Samozřejmě u zadního chodidla je chodidlo trošku na šikmu. S výdechem pomalu položte dlaně na zem, pravá noha vkročí dozadu, výdech Chaturanga Dandasana, nádech pes hlavou nahoru a výdech pes hlavou dolů. Levá noha vkročí dopředu, zpět do bojovníka číslo 1. Ujistěte se, že vaše koleno je přímo nad kotníkem. Paže máte vzhůru, až jsou propnuté, vaše dlaně jsou spojené a ramena jsou co nejdál od uší. Pomalu položte dlaně na zem, levá noha vkročí dozadu, výdech Chaturanga Dandasana, nádech pes hlavou nahoru a výdech pes hlavou dolů. S nádechem zvedněte levou nohu nahoru ke stropu do třínohýho psa. Nezapomeňte dýchat. 5, 4, 3, 2, 1. Nádech a s výdechem zkuste přiblížit vaše levé koleno k čelu. Vyhrubte záda. Nádech noha nahoru. A výdech vyhrubte záda. Nádech noha nahoru. Výdech dolů, nádech nahoru, výdech dolů, nádech nahoru, výdech dolů. Teď nádech noha nahoru a výdech koleno k levému loktu. Nádech noha nahoru a výdech koleno k pravému loktu. A držíme. 5, 4, 3,
2, 1 a vkročte mezi dlaně. S nádechem zvedněte ruce nad hlavu do vysokého výpadu. Pokud je vám to příjemné, přidejte malé pohyby nahoru a dolů. Výdechem posuňte ruce za záda a pomalu začněte dávat většinu vaší váhy na vaše levé chodidlo. A pak začněte dávat všechnu vaši váhu na levé chodidlo. Ocitnete se v bojovníkovi číslo 3. Můžete nechat buď ruce vzadu, nebo spojit dlaně u srdce, anebo dát ruce dopředu. Ujistěte se, že zadní noha je aktivní a ve flexu. A pak pomalu s kontrolou přejděte zpět do vysokého výpadu. S výdechem položte dlaně na zem, levá noha vkročí dozadu, výdech Chaturanga Dandasana, nádech bez hlavou nahoru a výdech bez hlavou dolů. Jdeme rovnou na druhou stranu. Nádech pravá noha jde nahoru do třínohýho psa. Nádech a s výdechem zkusíme přiblížit pravé koleno k čelu, vyhrbte záda. Nádech noha nahoru, výdech koleno k čelu, nádech noha nahoru. Výdech dolů, nádech noha nahoru, výdech dolů a naposledy nádech noha nahoru, výdech koleno k čelu. Teď nádech noha nahoru a výdech koleno k pravému loktu. Nádech noha nahoru, výdech koleno k levému loktu a držíme. 5, 4, 3, 2, 1 a vkročte mezi dlaně. S nádechem ruce nahoru do vysokého výpadu. Klidně začněte dělat ty malé pulzy, co jsme dělali na druhé noze. Malé pohyby nahoru a dolů. S výdechem dejte ruce za záda a pomalu začněte přenášet vaši váhu na vaše pravé chodidlo. Podívejte se na jeden bod před vámi a přejděte do bojovníka číslo 3. Znovu můžete nechat ruce vzadu, nebo je spojit u srdce, anebo dát dopředu. Ujistěte se, že zadní noha je stále aktivní a ve flexu. A pak pomalu přejděte zpět do vysokého výpadu. S výdechem položte dlaně na zem, pravá noha vkročí dozadu. Výdech Chaturanga Dandasana, nádech bez hlavou nahoru a výdech bez hlavou dolů. Teď si uděláme jedno z mých oblíbených sekvencí na posílení břicha. Levou nohu odlepíte od země a zkusíte se dotknout levého zápěstí. Pak odlepíte pravou nohu od země a zkusíte se dotknout pravého zápěstí. A popojdete pár centimetrů dopředu. Levé chodidlo levé zápěstí, pravé chodidlo pravé zápěstí. Přijděte trochu dopředu. A znovu. Pokračujte sami, než přijdete až do hlubokého předklonu. V hlubokém předklonu vtlačte dlaně do matračky a pojďte na špičky. Tohle je skvělá pozice pro posílení ramen. A pak skokem nebo krokem s výdechem Chaturanga Dandasana. Nádech bez hlavou nahoru a výdech bez hlavou dolů. Pokrčte lokty a pojďte na předloktí do pozice delfína. Tohle je další skvělá pozice pro posílení ramen. Přejděte chodidlama co nejblíže, můžete k vašim loktům. Pokud by vás to začalo bolet, tak přestaňte. S nádechem zkusíte přiblížit vaši bradu k prstům u rukou. Přesuňte vaši váhu. S výdechem zpět do delfína. Nádech brada k prstům a výdech zpět do delfína. Nádech dopředu a výdech dozadu. Nádech dopředu. Výdech dozadu. Poslední nádech dopředu. A výdech dozadu. Napněte ruce a přejděte zpět do psa hlavou dolů. Skokem nebo krokem si sedněte na zadek. Páteř je rovná, s nádechem ruce nad hlavu. A s výdechem pojďte tak do poloviny vaší cesty do Paschimottanasany. Držíme. 3, 2, 1. Pojďte trochu níž. 3,
2, 1. A pojďte úplně dolů do Pačimutanásany. Kam vás to dneska dovolí? Kolena klidně nechte mírně pokrčená. S nádechem pojďte nahoru. Přejdeme do pozice loďky na Vásana. Můžete mít buď pokrčená kolena, nebo je můžete napnout. Je to jedno. Důležité je, abyste měli protaženou páteř a vtažený pupík. Pojďte trochu níž. Pojďte ještě trošku níž. 3, 2, 1. A položte se na zem. Pokrčte kolena, přijděte chodidlama co nejblíže, abyste si je mohli pošimrat rukama. S nádechem velmi pomalu začněte zvedat pánev ke stropu. Do pozice polovičního mostu. Dlaně klidně spojte za zády. Teď zvedneme levou nohu ke stropu. Propnutou ji budeme držet. 3, 2, 1. Povolte. Zvedneme pravou nohu ke stropu a držíme. A pomalu povolte. Teď půjdeme do pozice Sarvangasana, neboli svíčka. S nádechem zvedněte nohy a přeneste je k čelu. Záda přitom vyrovnávejte nahoru a dlaně umístěte tak, aby byly co nejníže k lopatkám. Lokty stahujte k sobě. Brada je přitlačena k hrudníku a koukáte se jen na své prsty u nohou. Nekoukejte doprava nebo doleva, abyste si něco neudělali s krkem. A s výdechem velmi pomalu pokrčte kolena a obratel po obratli se začněte vracet zpět do lehu. Pokrčte kolena, rozpašte ruce, pravou nohu překřižte přes levou, boky dejte maličko doprava a s výdechem kolena pusťte doleva. Pokud je to možné, podívejte se na svoji pravou dlaň. S nádechem pojďte nahoru, vyměňte nohy, levá noha přes pravou nohu, boky lehce doleva a s výdechem kolena doprava. Pokud je to možné, podívejte se na svou levou dlaň. Nádech, nohy nahoru a velmi pomalu přejděte do finální relaxační pozice Shavasana. Toto video si tady stopněte a zůstaňte v Shavasaně, jak dlouho potřebujete. Nejlépe 3 až 5 minut. Moc vám děkuju, že jste si dneska se mnou zacvičili a uvidíme se u dalšího videa. Mějte krásný den.